Dobrý večer. No, dobrý večer. Každý znalec pomieru nahledne, že se tento příběh nemohl stát ani u nás, ani ve Francii, ani v Německu, neboť v těchto zemích, jak známo, soudcové soudí a tresta hříšníky podle litery zákona. A nikoli podle svého rozšafného rozumu a svědomí. Protože v této historii vystupuje soudce, který vynáší svůj rozsudek, nehledě na paragrafy, nýbrž na zdravý rozum. Tato událost se nemohla stát nikde jinde, než v Anglii. A stala se sice v Londýně, přesněji v Kensingtonu, nebo v Bromptonu, nebo v Bayswateru, anebo tam někde. Ten soudce byl Master Justice Kelly. A ta žena Master Justice Kelly. A ta žena se jmenovala prostě Myersová. Mr. Edith Myersová. A vězte tedy, že tato úctyhodná dáma vzbudila pozornost policejního komisáře McLearyho. Ma draga, nje ne ide slavita Mrs. Myersova. Rad bi vedel, s čego ta ženska žije. Považte si, že teď v únoru si posila služku pro 6. Dále sam zistil, že přijíma denně 12 až 20 návštev. Od hokinašky až po prevodkyni. Ja vím, drahošku, vy řeknete, že je to asi kartaška. Dobre. Dobre, ale to může být jenom plastiku. Pro něco jiného. Řekneme pro kuplivství nebo pro špionáž. Koukejte se. Rád bych do toho viděl. Dobrá, Bobe. Nechte to na mě.
A tedy se stalo, že den na to pani McLeary, ovšem bez snovního prstinku, velmi mladistě oděná a nakulmovaná jako dívka, která má na čase nechat hlouposti, s ustrašenou tvářičkou zazvonila u dveří paní Majersové, tam někde Bayswateru, anebo Marylebonu, anebo už tam někde. A musela chvíli čekat, než ji paní Majersová přijala. Sedněte si, milé dítě. Co pak byste ode mě chtěla? Ja bih rada, ja mám zítra 20. narozeniny, ja bih strašne rada znala svou budoucnost. Ale slečno, jak prosím? Jonesova. Jonesova. Drahá slečno Jonesova, to je omyl. Ja ne provozuju kartašci, leda ovšem tu a tam přátelství jako každá stará žena. Sejmete si karty levou rukou a udělejte 5 hromadek. Tak, někdy pro zábavu si vyložím karty, ale jinak. Hele, kule, to znamená peníze. A srdcový kluk, to je krásný list. A co dál? Zase kule a zelená desítka, to znamená cesty. Ale tady vidím žaludy a žaludy jsou vždycky protivenství. Ale srdcová dáma je na konci. A co to znamená? Zase kule, milé dítě, vás čeká mnoho peněz. Ale ještě nevím, budete-li tu další cestu dělat vy, nebo někdo vám blízký. A ja mám jet do Southamptonu k tetě. To bude větší cesta, někdo vám bude bránit nějaký starší muž. Asi tatínek. Tady to máme. Milá slečno Jonesova. Tohle byl nejkrásnější list, který jsem jak viděla. Do roka budete mít svatbu. Vezme si vás moc bohatý mladý muž. Asi milionář nebo obchodník, protože mnoho cestuje. Ale než se dostanete, budete muset překonat veliké překážky. Někdo vám bude bránit, nějaký starší muž. Ale vy musíte vytrvat. Až se vdáte, odstěhujete se daleko odsud, nejspíš až za moře. Dostanu jednu na křesťanské misie mezi ubohými černochy. Ja sam vám tak vděčná, tak strašně vděčná. Prosím vás, paní Majersová, a co by to stálo bez těch protivenství? Karty se nedají podplatit. A čím pak je váš tatínek? U policie, víte, v tajném oddělení. Aha, to je ošklivé, velmi ošklivé. Řekněte mu, milé dítě, že mu hrozí veliké nebezpečí. Měl by ke mně přijít, aby se dozvěděl víc. Ke mně chodí ze Scotland Yardu mnoho. Aby jim vyložila karty
a oni mi řeknou všechno, co mají na srdci. Tak, jen mi ho pošlete. Říkáte, Mr. Jones, v politickém oddělení. Vyřiďte mu, že ho budu čekat. S Bohem, drahá slečno Jonesová, s Bohem. Další. To se mi ne líbí, Katie. To se mi ne líbí. Ta ženska se příliš zajímala o vašeho neboštíka tatínka. Krom toho se nejmenuje Majersova, nýbrž Mayer-Hoferová, a je z Libeku. Zatratená Němkyně. Jak pak se jim dostaneme na pověrku, ha? Sázím 5-1, že ptácha zlídí věci, o kterých nic není. Víte co? Já o tom řeknu nahoře. Pán McCleary o tom řekl opravdu nahoře. Ku podivu, nahoře to nebrali na lehkou váhu. A tak byla ctihodná paní Mayersová pozvaná k sudimu pánu Kellyovi. Pani Majersová, co to pro pana je s tím vaším vykládaným karet? Ale jemine, pane, člověk se přece musí něčím živit. Ve svém věku nepůjdu tancovat do variete. Ale tuhle je nová žaloba, že vykladáte karty špatné. Pani Mila Majersová, to je jako byste čokolády prodávali tabulky hlíny. Za jednu gvineu lidi mají právo na pořádnou věžbu. Prosím vás, jak můžete věštit, když to neumíte? Někteří lidé si nestěžují.
Koukejte se, já jim prorokuju věci, které se jim líbí. Ta radost, pane, stojí za těch pár šilingů. A někdy to člověk opravdu trefí. Paní Majersová, řekla mě tuhle jedna paní, ještě mě nikdo tak dobře nevyložil karty a neporadil jako vy. Ona bydlí ve St. John's Wood a rozvádí se se svým mužem. Počkejte. Tadyhle máme jednu svědkyni proti vám. Pani McCleary! Pani McCleary, povězte nám, jak to bylo. Pani Majersová mě vyložila z karet, že budu mít do roka svatbu. Že si mě vezme moc bohatý mladý muž a že se s ním odstěhuji za moře. Ale proč zrovna za moře? Protože ve druhé hromádce byla zelená desítka. To znamená cesty. Nesmysl. Zelená desítka znamená naděj. Cesty jsou zelený spodek. Když z ní jde kulova sedma, znamená to veliké cesty, z kterých kouká zisk. Pani Majersová, mě nenapálite. Tedy vy jste věštila svědkyni, že se do roka vdá za mladého bohatého, ale paní McCleary je už 3 roky vdána za výtečného policajtního komisáře McClearyho. Paní Majersová, jak vysvětlíte tenhle nesmysl? Ale božinku, to se stává. Tahle osobka ke mně přišla lehkomyslně nastrojená, ale levou rukavici měla roztrhanou. Tedy nemá peněz na zbyt, ale chce honit módu. Řekla, že je 20 let, ale zatím je 25. 24? To je jedno. Tedy by se ráda vdávala, totiž ona se vydávala za slečnu. Proto se mi vyložila na vdávky a na bohatého ženicha. To se mně zdálo to nejpřiměřenější. A co ta protivenství a ten starší muž a ta cesta za moře? Aby toho bylo víc. Za jednu gvineju člověk toho musí napovídat celou hromadu. Tak to stačí. Paní Majersová, nic platno. Takhle vykladat karty je podvod. Kartem se musí rozumět. Jsou sice různé teorie, ale nikdy. Pamatujte si to, nikdy neznamená zelená desítka cesty. Zaplatíte 50 liber pokuty, jako ty, kdo falšují potravení nebo prodávají bezcenné zboží. Je na vás tady podezření, paní Majersová, že krom toho provozujete špionáž. Ale já myslím, že se k tomu nepřiznáte. Jakože Bůh nade mnou. No, nechme to být. Ale protože jste cizinka bez rodného podezření, užijí politické úřady svého práva a vykáží vás ze země. S Bohem, paní Majersová. Děkuji vám, paní McCleary. Ale říkám, takhle falešně vykladat karty je cynické a nesvědomité počínání. Pamatujte si to, paní Majersová, pamatujte. Co mám dělat? Zrovna, když mě živnost začala jít.
za rok potkal soudce Kelly, komisáře McLearyho. Pěkné počasí. Mimochodem, co dělá paní McLeary? Totiž, víte, na paní McLeary, my jsme se razvedli. Jděte. Taková hezká mladá paní. To je právě to, ale on se do ní znamená zabouhl jeden mladý plakač, takový milionář nebo obchodník z Melbourneu. Já jsem jí bránil, ale před týdnem spolu odjeli do Austrálie.